A prosím vás, má tam třeba podle vás, protože na ty teoretiky nedám, třeba strava, je to důležitý, třeba v ten den, ráno? Myslím si, že tolik ne, jako ne. Každý to má asi jinak, jo. Tohle. No. A co byste si dala ráno? Já jako většinou jsem si vždycky ráno, teďka ty poslední roky dávala jako víc jako snídaní takovou anglickou, třeba když to tak řeknu. Jo. A pak už člověk vůbec nejí a ten závod je třeba v 8 večer, ale už jí opravdu minimálně. Jako no, protože já úplně nesnáším, když mě tlačí něco v břiše. No to já taky, závod. Já to nehážu nic, že jo. Taky jíte ráno naposledy před show. Ne, když mě tlačí něco v břiše, jak mě to taky leze na nervy. No. Ale, ne, ale mě zajímá právě, jestli tam... Protože dneska víte, co se dělá s výživou, že je dobrý tohle, onohle a ta skladba jsou výživový poradci, kouč potravinový. Se vším se dělá dneska. No, tak jsem si říkal, jestli do vás hučejí tři lidi, nedávejí tam ten salát, snížíš to o metr. Jo, jako prostě, jestli něco nesmíte, nebo ne, tak to byste si určovala. Já jsem takový ten příklad toho člověka, který vždycky šel tou přirozenou cestou a snažil se jako dát na nějaký svoje, na nějakou svoji intuici, na nějaký svoje. No tak bude by ne, když to tak dobře vycházelo, že jo? No, je a, to pravda. A je, no ne, já právě pamatuju ty časy, kdy to ještě bylo jako bylo rozumný. No. A stalo se třeba na závodech, že jsme přijeli a že byla diamantová liga, 8 závodnic a bylo tam třeba 5 voštěpů, jenom já a jedna Němka jsme přivezli voštěpy. No. A teď vám, a vy, když ho dáte do závodu, tak ho musíte automaticky půjčit každý závodnici. No. To ale bych jako... Ne, to a z toho tam samozřejmě je člověk trošku naštvaný, protože pak se jde rozcvičit a voštěpy jsou rozebraný. No to ne, jako já bych si tam dal voštěp, on by šel házet mi voštěpy. No, no, to docela... Je teda pravda, že já už jsem si taky třeba pak už řekla, že no ne, jsem to nedělala, já to tam ale pak potáhnu, už mě to... On malala. No to když ne. Dáte 100 euro za to, že je tam vezete, že ze svýho, moje tak pak jsem to teda fakt tý holce řekla, jestli by nepočkala. Nebo on jako delší dobu není doma, ta žena už si jako zapomene, už se těší. Přesně tak. A když jí začíná líst na nervy, tak už zase na službu. No tak. Ne, jsou dobrý tyhle, ty, no lepší, než když je každý den doma, že jo, pořád. Že každý den celý den doma, tak to je o nervy. No. Ale když takhle ty turnusový, to by, ty rák už je moc dlouho pryč zase. Aha. To není to, ona si říká, tady nebudu sama, najde si nějakého hasiče nebo někoho. A ještě je dobrý, že hasiči chodí i za covidu do práce. To nejde jo, dělat. Jako, to je pravda. Home office nejde dělat. Takže, to je pravda. Takže ani vlastně ta ponorka nevznikne během nevznikne. Tady těch no, ale, šíleností, co byly. S těma dětma, ale tak to bylo docela jako obtížný, ne? Tak jako obtížný to bylo, ale já když si vybavím právě lidi, kteří teda žili v bytě a ještě měli teda dvě děti doma. Ale myslím tu kariéru jako. Jo, ale obtížný to bylo pro každýho. Že no to jo? Bylo, no. No tak takže to bylo si nechci doby... vůbec stěžovat, jako. No, ale nesla jsem to jako spíš špatně, jako to, že dětem zakazovali chodit do školy, mi vadilo a zakazovali jim hrát si na ulici. Nám se vlastně stalo, že malej Janek si hrál florbal na ulici a přijeli na ně policajti, prostě, že jsou víc než dva, že jo, prostě, což... No tak my občas máme takový záchvat, že dodržujeme zákony jak nikdo a pak povolíme zase. No, ale tak... Nebo si najdeme nějakou cestu, musíme cestu. Si najít cestu, než no. Cvičit sportovce, že jo, aby... Ne, ale počkejte, ještě, když někdo to teda chce dělat, tak třeba Dukla a pak jsou někde možnosti, protože to je tak specifický, jako když si představím, že bych měl třeba dcera, že bych ona by chtěla házet voštěpem, no. Tak kam s ním mám jít? Jako to má, to si myslím, že to úplně nesouhlasím, protože no. Já jsem vlastně začala házet voštěpem naplno v 21 letech. Jste začala, a co, čím jste házela předtím? Předtím jsem dělala. Jenom nádobím, jo. Předtím jsem trénovala ty nohy, hrála jsem basket, prostě běhala jsem všude možně, že jo. Jo. Pak dělala jsem sedmi boj, takže jsem skákala do vejšky ráda, hrozně ráda jsem běhala překážky, což je základ, běhání. I do dneška vlastně je to základ toho oštěpařského tréninku, ten běh a skákání. Zase jsou to ty nohy. No na nohy já jsem nejslabší, já mám takový gazelí nohy, jako. Takový slabonky. Ale... To jako zrovna, gazela, jako gazela. Ale to se vždycky říkalo o těch sprinterkách, že jo, takový ty černý sprinterky, že to jste gazela. Já vím, ale ty měli stehno, jak já tělo, hele. To jako jim já nahodili to... stehna a oni pak udělají stovku. Spíš čapí nohy jsou takový, že... No, tak to nemám k tomu daleko, no, ale jsou kratší, jako, ale já mám takový slabonký nožky, takový skutečně, jenom na krátký procházky, jako. Proto taky ten oštěp jako neplánuju.
Takže ale... všechny sporty s oštěpem se dá začít opravdu. No dobře, ale bych chtěla, aby rovnou začala s oštěpem. Řekla, že dneska je takový trend, že jo, všichni chtějí, aby ty mladí už začali s oštěpem, ale já si myslím, že to tělo musí trošku jako dozrát, no to není zas tak úplně zdravý pohyb a lepší je jako se dovyvinout. To je pravda, pak bude holka celý život chodit takhle, že jo. No ale hrozně lokty jako, jo. Pak, no, protože to, že oni to takhle perou stranou a to jako pak zabolí. No. Ale kdyby to, no od kolika let teda se můžou učit oštěp? No, já si myslím, že od 15, 16 může jako k tomu oštěpu, tak... Od 15 může proč k němu přičít, no, 15, no. Je můj názor, ale jako, ten trend je úplně jiný. Já jsem takový člověk fakt většinou mimo ten mainstream si připadám. No dobře, ale ten trend je jaký, od kolika teda to zkoušej, od 10? Trend, no, tak no. Asi, no. To je potřeba, aby brzo vyhrávala, že jo? Přesně, no. Já jsem vlastně, jsou takový ty typy, takový ty... mistři světa hormonálních poruch, jim říkáme. Někdy. Ano, ano. Jim říkal tehdy trenér Brabec na Dukle. No, a ty vlastně většinou tyhle ty sportovci pak v těch dospělých kategorii už o nich nikdo neslyšel. Neslyší. No. Jsou výjimky samozřejmě, ale já jsem spíš příkladem toho druhého a i jako bych nerada někoho odrovnala jako takhle mladýho. No. Tak myslím, že je na to čas. No tak teďko máte... Všestrannost, to je základ. Všestrannost. Mm-hmm. No to se také dobře řekne, jako co to je všestrannost. Tak si řeknu, včera jsem běhal, dneska jsem skákal, čili oště mě půjde dobře. Můžu si jít zahrát volejbal, můžu si jít zahrát fotbal, můžu jezdit na lyžích, na běžkách. Všechno prostě je pořád to... být jaksi aktivní ve sportu to... a pak v 15 začít s oštěpem. Mm-hmm. A změnily se ty oštěpy nějak materiály nebo něco? Protože všechno se změnilo, že? Aby to líp lítalo a tak? No, jsou teďka takový karbonový, hodně tvrdý. A to, jak jste hodila ten rekord, to jste hodila s jakým materiálem? To je hliníkový oštěp, ale jako jeden z těch tvrdších, který mi třeba už teďka moc neseděl, jak jsem byla starší, jak na ten musíte mít určitou formu, jako určitou, nevím, jak to se rozhodně... Jako, že si ráno řeknete dneska hliník, ne, vezmu si karbon. No, já ráno si řeknu, věřím si na to, protože musím mít nějaký sebevědomí před tím závodem a pak přijdu, ta realita je třeba horší, než jsem si myslela. Aby si můžete a začnu vybrat. Teda zkoušet jiný, což se mi poslední dobou dostávalo a je to známka toho, že na tom nejsem tak dobře, že opravdu ochmatávám každý a zkouším, jestli mi to nepomůže nějaký cizí třeba, jestli nebude lepší než ten můj. Ale dobře, a vy tam můžete mít třeba hliníkový a karbonový? Jo, tam jich je a dřevěné rozumím, jako? No, to asi nejde ani. No ten bych tam dal, kdyby si ho vzal omylem někdo, jako. Že bych mohla zakamuflovat, že by si to nějaká vzala. Já bych to namazal tím lepidlem, čili jak by sáhl, tak už by si musel házet. Stává se často, že nějaká holka hodí daleko, nebo nějaká paní hodí daleko. A teď se studuje. A teď samozřejmě všechny zbystřej a pak už všichni čekají na ten jeden, až se vrátí, až ho přiveze tento autíčko. To takhle je. No a jestli to není to chápu. Štěpem. Já bych jí šel hned obejmout. To a to si vezmu, jo, jestli dovolím. Je to i zajímavý, že někdy opravdu lítá třeba jeden oštěp na nějakým stadioně, lítá jiný. Nevím, je to asi i povětrnostníma podmínkama, protože některé stadiony jsou uzavřený, pak jsou takový ty otevřený, to já nikdy neměla moc ráda, tak... Jo, že se liší i to. No ne, prohlíší si někdo třeba z těch rozhodčích ten tvar, jestli tady náhodou někde není vrtulka nebo něco takového. Hodně to prohlíže, my vlastně než tam jdeme, tak je taková vážírna, že jo, tak to tam vážej. Někdy vám neprojdou, tak on vám řekne sorry. Ten jako vážej ten oštěp? Hodně se to často stává, že neprojde prostě z nějakého jako důvodu. Jako je moc těžký? No. Moc lehký většinou, moc lehký. Nebo aha. Má už blbý špatný těžiště. Tam je vlastně taková střelka a on ten oštěp musí padat tou špičkou. A teď, když nepadá, tak oni řeknou, bohužel už je nějaký. Odsejme do toho, jak to padá, nebo to, kam to dopadne, ne? No a já právě kolikrát se stává, že jsou nějaký menší závody, kde ta kontrola není tak důsledná, bych řekla. A teď tam třeba padne nějaký výkon, takže mají ty holky naházíno z nějakých menších závodů, z nějakých menších měst kolikrát, který ani nevíme, kde je to město. A pak přijde na velký závod a tam už to schopná, není schopná zopakovat. Jo, tak to je proto, že tady projde s nějakým... To jsou takový domněnky, ale... Domněnky. No dobře, ale on moc lehkej oštěpí nepomohne.
Jako já nevím, no, asi trošku, asi jo, když to teda tak řeší, no. Jo. Ale je pravda, na těch velkých závodech Evropa, olympiáda, svět, tam jsou erární voštěpy. Tam jsou to erární, tam si aby to bylo spravedlivý. Nevím. Ale když tam není ten váš typ, tak vám ho tam nechají zvážit, jako. No a když já přijdu na olympiádu nebo na mistrovství světa, oni jsou tam ty oštěpy, tak si můžu to prohmatat, omakat, vybrat si jeden. Oni a pak tam... si na tele mi nesájíte, s tím budu házet já. Ne. On má každý číslo a on tam je pán nebo paní, který koukají a zapíšou si, kterým jste to hodil. Protože kdybyste hodil světový rekord, no, tak pak ten voštěp jde znovu na převážení a znova se jako musí dokázat, že jste to nehodila nějaký. A tak a jak vám bylo, když jste vážili potom? Představte si potom rekordu, že tak je lehonkej, tak nic. A to nebyl můj, tehdy já jsem si ho půjčila od Němky. Jo. Ale a zase Němci jsou tak akurátní, že tam si člověk může být jistý. Ne, co ta tomu říkala, že jste ho dělala tím jejím bydlem? Byl to poslední závod roku, bylo to 13. září. A no, nekoukala na vás? Ona byla spokojená už ona. Tak jako docela. No. Jo, no, ona se může vytahovat aspoň s tím oštěpem, ne? Máte medaily, ona oštěp. No ne, tak je pravda. Tahle ta byla taková vyrovnaná, jako ta byla fakt jako i přejícná taková. Některý nebyly tak přejícný a tahle zrovna jo. A můžu? Je, pardon, abych se jenom zeptal, všimte si, jak má vlasy tady pan Neužil? Já mu je strašně závidím. Závidím, jo. Já celou dobu jsem na to koukal v zákulisí a tam byla tma, teďka na tom světle je to úžasný, já se musím dívat druhým směrem. Já bych taky chtěl takový vlasy, no. Ale že není to trošku jako od zvířete úplně takový jako... Podívejte se na to. No, ale proto asi musíte česat a některý zvířata to nesnášejí. No, ne, mně to přijde, že úplně to je takový jako původní nějaký. No, tak aby jsme nezabočovali. Počkejte, ale já vám něco řeknu, pane Šusto. Já měl covid, že jsem kašlal, já kašlal takovým štěkotem jako. Aha. Opravdu. Tak já za to nemohl, jsem si říkal, to je asi nějaká odrůda. A my tam máme psa, ten kreten mě odpovídal přesně. To máte docela štěstí, že tam nemáte papouška, protože ten by se to naučil a dělal by to sám jako první, ten pes aspoň odpovídá. No, nemáte ponětí, co mi jako volal, nebo co by já kašlal, jako mě šlo o život a on, já vždycky, a buď ticho, ty idiot, já jsem nemocný. No, já si myslím, že pokud jste štěkal tímhle vysokým hlasem jako do dálky. No, vysokým to bylo, no do dálky, kam to šlo, tam to šlo. No, protože pokud vy byste štěkal... Oni všichni odjeli z té vesnice, když já tomu. No, protože pokud vy jako na zahradě uděláte tohle do dálky, tak mě přijde zahradě, celkem přirozené. V posteli, v pokoji. Jo. Ale bylo to slyšet přes celou vesnici, no. Jo. No, tak podstata je v tom, že ano, pravděpodobně vám odpovídal, protože jste asi... Na co volal, jako? No, spíš jenom takový to základní, jako vy jste volal na ně, já jsem tady, a on říkal, já taky, co má bejt, no. A vy zase, no, taky já. Zase já taky. Ale možná, a to je důležitý, že kdybyste jako štěknul tam a stočilo to takhle jako na, já nevím, třeba jako na nějakého blízkého člověka, tak ten pes tam nikdo nebyl, mě opustili všichni. To by vám ten pes neodpovídal, protože jako tímhle způsobem ten pes dost často jako komunikuje se svým majitelem, takový jako za dveřma někdo je a na to vám nemusí ten druhý odpovídat. Aha. Ale to, co jako... A oni mají takový výraz, jako neslibuje to moc. Moje žena měla krásný postřeh, že koza, speciálně koza princezna, kterou doufám, že dneska uvidíme, tak má výraz jako Jack Nicholson. Koza. No, že ona má takový ten výraz, takový to jako, co s tím uděláš. A kozel, ten je ještě horší, ten má tady ty fousy, jako, no, že jo. Ale jako podstata je v tom, že ta koza sice jako překypuje inteligencí, ale absolutně jí chybí oddanost. Takže ten trénink s tou kozou je v podstatě takový obchodní vyjednávání. Speciálně teda princezna, to je specialistka na to, a když zjistí, že vám hodně záleží na tom, aby něco předvedla, tak dopadnete tak, že neudělá vůbec nic, ale vy jí dáte úplně všechny odměny. V podstatě ona vydělává na tom, že je nepokorná. Ona z těch odměn udělá úplatky, no. A jako pokoru bych na ní opravdu jako... Pokud máme oba dva stejný pojem o tom, co je to pokora, tak jako u kozy bych pokoru fakt nečekal. Kozu musíte brát jako prostě jedince vám rovnýho, jinak s váma prostě pracovat nebude. Dobře, ale vy teda dopoledne v tom kozokempu se cvičí s kozama a pak ty poznatky z toho můžu uplatnit na to. Napsa s tím, že jsou různé verze, samozřejmě dneska těch trénovaných zvířat už dneska už je u mě tolik, že ono by se to nestihlo všechno za dopoledne, takže teď spíš jedou právě ty kozolamo kempy, kdy dopoledne je to s kozama, odpoledne je to s lamama. A v noci se psama. No a
Když přijedou domů, tak dokud jsou toho plný, tak můžou pokračovat s tím psem. Ale jako tam je důležité, že každý to zvíře má svůj vlastní styl tréninku. Všechno je to trénink pozitivním posilováním. Pozitivní posilování. Ano, to znamená, že označujeme jim, co je správně, odměňujeme to, co je správně, moc neřešíme, když je něco špatně, ale každá má jakoby svoji specialitu a tomu už má takový zaříkávat jako shaping, luring, targeting, back shaping a tak dále. No to hodně na češtině, jak vidím, no. Jo, je to ale... super, my se snažíme být jako světový, no. No to je jasný. To prosím vás, to jste nevystavil nějak před vystoupením, nebo to? No. Koza, kaká, no, ale rádi. Jako hodně. No, ona prostě hodně, jako jo. Se s tím zase tak nepáře a prostě mi to přijde takový hezká exkurze do života normálních zvířat, prostě jako tím se no. Taky liší od psa. Prostě. Nebo dejde, no, tak my jsme no, velmi eko pořád. Ten taky kaká a čůra, ale většinou to v baráku vydrží. Ale princezna dělá takzvaný řetězce, to znamená po paměti skládá za sebou, já tomu říkám takový básničky z pohybu, jeden úkon automaticky následuje druhý. Tak, my bychom dneska hlavně cvičili s Hildou a to proto, protože Hilda je v té dvojici takzvaně dominantní. Dominantní znamená, že prostě jakoby, když se na zem položí jabko, tak Hilda ho sežere a princezna kouká. Aha. Jo? A... Princezna je pokornější taková. Ano, ale oni by si holky záviděli. Jo, jakoby v podstatě, kdybych já cvičil hodně tady s princeznou, tak Hilda ten pohled nevydrží. Ano. To znamená, jako museli by cvičit obě naraz. To je první věc. Druhá věc je, že ta dovednost té princezny by se moc nevešla, pak je otázka, proč je tady princezna? No prostě, aby byly holky ve dvojici a nebály se. Nebály se. Aby se vzájemně podporovaly. Ano. Tak, já poprosím teďka v tuhletu chvíli dvě věci. Já si nandám odměnový kapsičky. Mhm. Potom Robertovi dám tohle, jestli bys je mohl chviličku, prosím tě, jenom krmit. Pane Kraus, jestli než já se připravím, já bych vám dal studijní materiál, můžu? Jo, to víte, jo. Že jo. Tak já bych si vzal teda taky odměnový kapsičky. Ano. Já vám jednu dám, ale já vám nejdřív, prosím vás, dám studijní materiál, to máte diplomová práce o chování emoční projevy kozy domácí při tréninku pozitivním posilováním. A já jsem vám tady založil takový prostor, jak se tváří smutná koza a naštvaná koza, tady máte slovník. Jo? Kde tady. To jsou naštvaný kozy a to jsou veselý. No a to já teď nemám čas studovat. To dobře, to je v pořádku. Mě šlo jenom o to, aby bylo vidět, že tady děláme vědu. No, ale já jsem zvyklý, že kozy se rozvářejí. Tím tu část, že děláme vědu, jsme vyřešili. Já si nadám tu kapsičku a jestli chcete, tak já vám rovnou nadám taky jednu a budeme si mezi sebou vyměňovat odměny. Dobře, byl byste to, nebo já to položím tam, ne? Tak já si rovnou, jo, jasně. A já si tohle to strčím stranou, tak já jsem zrovna přesně povozil. Tohle jsou odměnový kapsičky. Ano, jednu si vemte, ale pak budeme mezi sebou trošičku kšeftovat, protože oni nemusí být všechny jako úplně, všechny ty odměny úplně skvělý. Jakoby takhle, ona třeba zrovna dneska může mít chuť na jabka, třeba je budete mít vy a tím pádem jako to by no, třeba... Tím pádem jsem vyhrál. No. Tím pádem vy jste vyhrál. A hlavně, prosím vás, kdyby nahoru jste dal jabka princezně, tak Hilda se to nesmí dozvědět, jo? Cože se nesmí dozvědět? Kdybyste dal princezně jabka a já jí dal tady nějaký granule, tak Hilda se nesmí dozvědět, že princezna má jabka. Jo. No ale dobře, ale Hilda ta si taky poroučí takhle. Já bych ohromně rád podpořil princeznu, ať má jednou hezký večer. Tak... No jo, ale já že jabka má jáha. Ale ona má takový trošku přitupělej výraz princezny. Já bych neřekl přitupělej, ale tak. Ne, ale Hilda má takový čiperný a ta má takový jako... No ano, Hilda má výraz dravce. To se chci zeptat. Vy bezpečný místo nepotřebujete, vy jste ve svém divadle, že jo? Tak, mně bude stačit, když vyprodukujete jednu jedinou věc, no. A to bude, že když ta koza dojde sem, tak vy řeknete trkej. Co jí řeknu? Trkej. Trkej. A ona trkej a nastavíte rukavici. Ona do ní trkne. Vy kliknete a dáte jí odměnu. Ty, a pak to jí dáte asi 10 věcí najednou. A pak jí dáte druhou za to, že se vrátila. Jo? Moment, předvedeme znova, abyste to viděl. Kozo? Jabko, trkej, teď bude přemýšlet, tak se ukáž. A teď ona tohle to neudělá, protože v tom okamžiku ona zjistila, že postavit se na zadní by tady nebylo úplně bezpečný, takže jsme si dali pauzu a uděláme trkej. Tak, tohle by mi stačilo. Takže vy teďka můžete nastoupit se svým ovsem, tady máte klikr, tady máte potom rukavici. Dejte mi jablíčko, já jsem nervózní teď. Já vám u toho nebudu klikat, abyste z toho nebyl nervózní. Tak a koza říká, že prý je to u vás super, takže byste měl začít tím, že jí dáte ten oves. Čau. Tak.
Jinak vy mi tady klikáte na prázdno. Jedno kliknutí, jedna odměna. Tady je, člověk... Vy jste tady klikal celou dobu, hele. No. Já tady stále jako zavifu, Já tady vytvářím sílu podmíněného reflexu. No a když už ho má podmíněný, ne? No má, pak to zase mizí, když se kliká na prázdno, tak to mizí, když to paní koza pracuje. Počkej. Takže, neboj, pak můžete začít tím, že jí řeknete na místo, ukážete tam rukou. Aha, na místo. Tam... Na místo. Teď kozo na místo. A teď se přesně dostáváme do toho, že ta koza, jako zvyšovat na ní hlas nemá smysl. Že? Já ho nezvyšil. Kozo na místo. Ale to byl krásný hlas. Kozo, jdi na místo. No. Ona si myslí, že já jsem místo. Tak, jestli s tím chcete pomoct, tak uděláte pár kroků sem. Já už vám z toho uhnu, protože tady teďka vy vyniknete s ovsem. Jo, dokolika tady budeme spolu slajde s kozo? No. Tak kozo, pojď sem, pojď na místo. Pojď, malá, pojď si. Pojď, tady si pak trtkneš, nebo co. No, a mám jít. Super, odměnu. Super. Jo, odměnu. To je no. Skončí tak, že budu doma cvakat u večeře. Jo. Mně taky, když vidím něco dobrýho, tak mi takhle dělá ruka. No. Ivanko, co je k snídani? A můžu dělat dvou kliky takovýhle? No, každopádně, vy byste měl jako Kozokempu příplatek za tohleto, protože po vašem odjezdu, co jsou ještě dva dny tréninku, dá toho vzít zpátky dohromady. Ale. Tak co? Co ty rohy? No, co na to rohy? No už jí to ne, no nedělej. Tomu, jak musí tam budete šát, stojí otázky, jak dlouho tady spolu budeme, než se vám to povede. A prosím vás, já si teďka vezmu. Ty jabka jí tolik nedávejte, aby zůstalo pro mě. Jo, já chápu, ale teď právě musím vyniknout já, protože když já nevyniknu, tak toho moc nebude. Vezmu si od vás zpátky klikr. Aha. Jo. A zavolám si kozu sem, vás zase poprosím, jestli byste mi sem popošel. Super, tady dáme jablíčko. Kozo, pojď. Paráda. Tak, jo, to jí k Roberte klidně nech projít. Tak. A až ona si kousíček popojde. Počkáme. Jo, víte, že, víte, kdo takhle ty kozy cvičí na tom kozokempu? No. Chlapi, který tam přihlásila manželka, oni tam nechtěli. Přesně takhle způsobem. Takhle jo. Přesně tímhle způsobem. A prosím vás, k vám se dostanou chlapi, který tam nechtěli a pošlou i tam ženy, jo? No, a je to nejhorší, co tam můžete potkat. Jak to poznáte, že je tam poslali ženy? Cvičí tímhle způsobem tu kozu. A jak jste zjistil, že to je proto, že je manželka postala? To vám přece neřekli. Děkuji Robertovi za to. Robert tady... Prosím vás, ona vám teď podá ten kelímek, říkala, že by do toho takhle. Šla.